kámo. Na řadě bylo prostě kámo štolik lidí barvy po podrazu. Fakt červený auta. Máš pravdu. Ale jako se víš, jak to bych že to jsme si ujistili, ty první brejle asi jako jsou nejsprávnější, ale nelíbilo se mi, jak v nich svět vypadá. Jsou takový hodně, je všechno hodně oranžový. Ty druhý brejle se mi líbil asi vizuálně nejvíc. Ale zároveň ten test a ty se nedokázal úplně nejlíp a pak ještě ty zelený budovy přišly jako víc do hněda. Museli dělat takhle ty proužky a k tomu do toho tam byly ještě takové. Ale mě tohle to zrovna bavilo, to bylo takový meditační. Mně ne, protože mi to nevyšlo asi o dvě čáry. Ale to je meditační dokument. What the hell? Čím se kam před tě sebou. Nevím, jak to dál. Ale já tomu nerozumím, co děláš. Nevím, co natáčím, prostě. OK. No, no, i výrač. What the hell? Ty postoješ Twitter? Twitteruješ? Ty ráni nevíš? Exuješ? Ne. Exuju. Známy na Twitteru, kone. What? Kamo? Já tam vidím, já všechny na mě kupují věci na Twitteru, že jo, já tam dělám tam maily, že? Ne, já jsem... Niku, no tak. Ne. Ej, jo. Vypadá, že spinká. On má otevřený oči. On nespinká. On má doslova půlku hlavy zmrzlou. Hej, ale mě je ho líto. Ne. Pane? What the hell, pane? Pane, můžu, co když pojem hodím věcičku? What the hell? Ne. No.
Fakt často. Proč jsi mě zmátla, smátla, hral to, že mě miluješ, pak se stáhla, usáhla. Odjíždíš skalby, když začíná sranda, co to za zvířata? Žlutí. Prostě děláš fotoshoot.